Takže čus lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem tady s bratrem a budeme hrát tuhle hru. Já se na něj jdu teda napojit. On na YouTube taky svůj točil video, takže já vám to dám do popisku ten jeho YouTube a můžete se podívat na to video. Ano, mě to nestřílelo. Já se nechci stěžovat, ale bylo to nějaký... Ty vole. Jestli mi chcete dát nějaký rady do komentářů, tak klidně. Klidně tam dejte i nějakou hru, kterou můžu přečíst. Já si ji zahraju, když tak. Ale... Můžete napsat každou radu, kterou chcete, nebo nějakou boxu, nebo nějakou jinou, nějaký rady. Že to je teammate a on mi tady celou dobu stojí na spawnu týpek a on byl přede mnou a já jsem myslel, že to je teammate a právě jsem do něj nestřílel. On neměl náboj. A teď tam jsem úplně položil to kodu. Jo, on... Když tak se... Já vám prostě dám do popisku bratra, takže se tam můžete jít podívat. Můžete mi klidně i do komentářů ohodnotit můj play. Od jedničky do 10. A jestli chcete další video, stačí 5 lajků. 5 lajků a 30 zhlédnutí. Natočím nějaký další. Nebo vydám. Z jiných hry. Já si chci dát 20. Ne, cípnu. No, tak je zatím dobrá rozehrávka. Dal jsem si 19 kg. Kolik jsi měl kilů? 2. Takže teď jdeme dávat další mapu. Co bys mohli dát? Já bych dal Hangfire, protože tam jsem dal nejvíc killů, 45. Moje oblíbená mapa. A ještě jsme spolu. Do prdele, ale já si...
vole. Abych dal na mě oblíbený mapě. Já nevím. Vole, já jsem si úplně... Něco. Dobrý konec. Já jsem dal double kill náhodou. Peček. A já jsem mrtvej. Už mám nic než ty. Protože jsem je docela... Vole, tak ten se tady dobře schovával. Tady počkám. Nastrava gameplay, nazdar. Já tam zase jdu. Ty už nejseš ani v žebříčku. Já tě tam nevidím třeba. Jo, vidím, sorry. Ondra je ten, který je sebe. Můj brácha. Tady je, to vidím. Kámo! Dám štít. Ne, já půjdu k tomuhle týpkoj, já to vymyslím. Dám si... Já zabil jsem. Já si vemu shield. Počkám na nacátky. První mrtvej. A pak si dám launchera. Aha, tak to jsem... Teď mi tady někdo hází granát. Já tady počkám na toho 20. Teď mě tudy. No. Prosím. A to možná měl rady. A teď tady na vás počkám. Totální panik. Já se nebudu vyjadřovat, co se teď stalo. Granát. Granát.
vejít. Prosím tě. Někdy dáváš zádaj, ty jo. Někdy dáváš zádaj. Abych viděl, kde jsou. Ne, 41. level. Dám si radar. Sem, dám štít. A čekám tady na vás, uši. Nápad, ještě tady mám 2 granáty. Ale nice, dobře. Nabejtil jsem na to. Trošku vyžral kill. Řekl logiku. Sráme launcher, jo? Tady mám něco. Double kill. Teď jsem se zabil sám, ale zabil jsem i týmka, takže se to vyplatilo. Už mám 31 killů. Máš 13, to je taky. Jo, ten týpek je nějaký dobrý. Teď nevím, hitujou. Teď jsem úplně mimo. Hápet. Ještě jednou to zopakuju, když budete chtít další video, tak dejte 5 lajků, anebo 30 cm za jednu. Tam nikdo nejde. Tam to bylo na nic štít, když tam nikdo nejde. Ještě dám aspoň to připravit. Ale protihráč a já na něj čumím. A já jsem... Ale dal jsem ti jenom granátem. Jsem zabil sám sebe a zabil jsem i týpka, ale... Skoro máš, když dáš to, máš. Na 40. Skoro můj rekord. No, tak možná. Teď někdo šel záda a zachránil jsem to. Nice, mám 40 killů. Doufám, že se udržím na 4. místě. Že mě ještě nepředběhne.
stihnout ty na 20. Samozřejmě. Nice. To bylo takový trošku. Video už tady začal spílit. To je rekord. Já jsem ho neviděl. Skončím pátý. Pojď sem, babko, dělej. Dělej. Vezmi. Takže, to bylo pro dnešní video všechno. Dal jsem nakonec 45 kg, takže jsem dal můj rekord. A pokud chcete další video s bratrem, nebo klidně i sám, tak dejte 5 lajků a dejte 30 zhlédnutí. A když budete chtít nějakou jinou hru, kterou si mám zahrát, tak mi ji napište do komentářů. A čus!